Tak Lukáši, obrovsky vyrovnané utkání v prodloužení jednou na jezdech, jak bude těžké se z toho klepat? Tak těžký to bude, samozřejmě jsme sem přijeli aspoň pro to jedno vítězství a tohle hrozně mrzí, no. Tam první zápas jsme měli vlastně na nájezdy, dneska v prodloužení zase faul a my to hrajeme na to, aby jsme nedělali fauly, protože jsou hrozně silný a zase jsme dneska dali plno přesilovek, no, takže s tím musíme něco udělat. Ty teďka máš tu pozici té jasné jedničky, je to pro tebe lepší, když víš, že ten tým na tobě stojí? Tak lepší, já si myslím, že to je zhruba stejný, no, tak samozřejmě každý zápas chci vyhrát a to je to teď horší, že ty dva zápasy jsme nedotáhli do těsného konce. No. A co zlepšit do toho příštího úterního domácího zápasu? Tak já myslím, že hrajeme dobře, ale tam všechno se rozvíjí, oni to hrajou na ty přesilovky, mají tam ty zkušený hráče a dneska nám to zase dali góly a tím rozhodli, no, že určitě už je nefaulovat, já vím, že je to těžký, ale některé fauly jsou podle mě zbytečný.